Jeden půjde! Počkej, teďka teď točí. Teďka si pak vezmi, jo? Teď si hačí. To má. Teďka má pivo. Blinky. Bude pivo. Blinky. Pivo. No, kdyby ten byl o něco rychlejší, tak neměl šanci. Jako. To se musí naučit volat podobně. Supky moje! Jirka se nachystá na přidání! Tome, sledujem to! Ono jich je přesně 8, člověče, kouká. Proto střídali pošky. Tak teď si mě dobře. Hrlo. Přidáme! Brankář vyhazuje! Přidáme, přidáme! Koukneme! Paťo! Paťo, teď ještě! Pojď si jdeme na hřiště! Asi to vezme. Pojď si jdeme na hřiště! Mám to nejdá. Víťo! Mami. Nechce. Já jsem měla, jo. No on si je blbec nezavázal. Já jsem mu je zavázala dobře. Tak neumí zavazovat, ne? A se stojíš tady vzadu do obránce. Hrajem, hrajem, pojďme ten balón, objevím ho. Bílá. Lukáš si bere balón, vidí ty ruce z těch rukávů a háže. Tome, seš v útoku, dopředu. Ne, před tuhle bránu. Kubo. Tome, seš tu kusí, dopředu. Dobrá, neboj se.